Dobré ráno. Teď je přesně 10:03 a tohle je můj první den 75 Hard. Tak jo, takže první věc. Co je vůbec to 75 Hard? 75 Hard je jako internetová challenge prostě a je to vlastně, pomáhá ti to zdokonalit svoje tělo. Vlastně měl bych po těch, je to 75 denní challenge, hlavně jsem zapomněl dodat, kdy vlastně držíš dietu, chodíš 2krát denně do fitka, nebo nemusíš chodit do fitka, jo, ale prostě dvakrát za den musíš zajebat workout, musíš držet fakt striktní dietu, žádný cheat meals, pít jenom vodu, což ty vole, teď mám narozeniny, vole, pozítří. Takže po pozítří to je docela v prdeli. Ale zkusím to, ale vlastně na tom je nejtěžší to, že jakmile to jednou posereš, tak to musíš dělat celý od znova. Jo, že třeba seš ve dni 74 a prostě si řekneš, jo, ty vole, mám fakt chuť na mekáč, vole, tak si ho dám. Tak čau, vole, musíš to dělat celý znova. To je na tom vlastně ta nejtěžší věc. Já jsem si tady jenom dělal snídaní, vlastně, já si vezmu sebou. No, ale uvidíme, no, jak to půjde. A při nejhorším, vole, to bude 120 denní challenge. Ale věřím tomu, že hele, cvičím už nějakých, vole, 6 měsíců. A myslím si, že něco už bych měl jako vydržet. A hlavně se mi to v té hlavě trošku jako přenastavilo, jo. Že vlastně fakt, i když se mi nechce, tak jdeš do toho gymu, jo. To je vlastně ten základ, aby tě to vlastně bavilo. Tak jo, a vidíme se asi ve fitku. Takže trénink mám za sebou. Druhý trénink bude jenom workout tady doma, protože musím ještě zařídit pár věcí. Ale dneska jsem jel kozy a becák. Na kozy jsem si odjel tlaky, potom incline tlaky, vole, potom bench a potom incline bench. Každý jsem jel 4 série, první s těžšíma váhama, potom s lehčíma na 15 opakování. Jo, takže tak. Takže tak a na bicák jsem si odjel 2 super série a je to vlastně, že jedeš klasicky oběma rukama takhle, potom jednou rukou na každou 10, to je první série, a potom v té druhé super série na každou 20. Hned potom jsem si odjel kladiva, zase to samý, jednou rukou, oběma rukama, zase 10, později 20. A potom jsem si odjel jenom klasicky, vole, flexy loketního kloubu s zetkou tyčí. A tu jsem si dal 20 opakování po 2 sériích, pak jsem si hodil 10 minut kardio a šel jsem domů. Takže tak. OK, takže první, co jsem udělal v gymu, bylo, že jsem se trošku rozcvičil. Dal jsem si tlaky na kozy hezky se zvednutou lavečkou a vzal jsem si 16. To jsem udělal 3krát, první s 16, po druhý 18 a po třetí s 20. Jo, takže furt to samý po 15 opakováních. Potom jsem přešel na bench, tam jsem si dal na každou stranu 15
a jel jsem jenom lehce 10 opakování a zase 3 série klasicky. Jako další jsem si dal takovou tu píčovinu s kabelama, nevím, jak se to jmenuje, ale zase 3 série po 15 opakování, nebo vlastně teďka už 2 série po 15 opakování a poslední do selhání. Jo, a zase postupně přidáváš váhy. Já jsem si tam přidal 12 kg prvně a pak další 4 kg. Butterfly a to už bylo jenom jako dopumpování těch svalů, jo, a zase 3 série po 15 opakováních a navyšování váhy. Každou sérii přidáš 5 kg. Takže tohle byl můj první den 75 hard. Myslím si, že to docela šlo a další update bude za týden.